Penny? Asi tu máš zásilku. Díky, to je ten barec, co jsem si objednala. Před pár měsíci, je to Gladiova? Je ti znám fakt, že barec je typickým příkladem ženského oděvu přezatého z mužských vojenských uniformem? A dalším fascinujícím příkladem je třeba náramení. Jo, jemu to vážně připadá fascinující. Co má být, nepobíhám přece po krámech, abych si kupovala všechny barety, co uvidím. Objednala jsem si jeden, měl bych tenkrát skladem a vydat teď konečně dorazit. Jasné. Uj, bože, můžeš mě nechat na pokoji. Zvláštní. Aha, takže to byla neobvyklá reakce, tím jsem si jist. Vy jste se pohádali? Ne. Ale něčím si ji podráždit můžu?